Tak Honzičku, Martinko, budete mi pomoct udělat ten salát? V parku jsem nedávno seděla s dětmi a jeden pán na lavičce se na mě koukala na děti a pak už to nevydržel a přišel. Říká, no, že jsem taková šikovná babička. Já jsem jako na to neodpověděla nic, z čehož on asi poznal, že se nestrefil. Zčervenal, začal se strašně omlouvat, protože zrovna přišel Honzík a zavolal maminko. Musím taky říct, že jsem celý to těhotenství prostě trnula, že jo, do toho třetího měsíce si zase nepotratím, tak jako to bylo předtím, jo. A potom, když už jsem měla pohyb, a třeba ten pohyb jako jeden den jsem necítila, tak už jsem byla vystresovaná zase, že se může něco stát. My teda jsme s Petrem oba jedináčci a moje mama mě měla v 35 v roce 54, takže byla taky daleko široko nejstarší maminka. A já jsem se tehdy zařekla, že já teda pozdě děti nikdy v životě, protože prostě dítě v pubertě, maminka v přechodu, to nejde dohromady. Tak jsem šťastně měla Zuzku v těch 42 a... Já nemám energii. To musí žena. Já miluji z poslední. Protože jako starat se o děti, dva psy, tenhle statek, vydělávat peníze, no... Já jsem zestál za ty dva, za co mám 7 děti, tak jsem zešedivěl úplně. Touha dát lásku svému dítěti je jedna z nejsilnějších v životě. Cesta k jejímu naplnění ale může být složitější a trvat delší čas, než bychom si kdy plánovali. Tomáš a Květa dlouho nepotkali někoho, s kým by stálo za to žít. Dohromady je před 20 lety svedla láska k hudbě. Potkali jsme se v roce 1988, to byly kurzy staré hudby v Kroměříži. Já jsem tam měla hodně nažhavená, že budu pracovat, no a v rámci teda toho pracování jsem tam založila takový malý komorní ansámbl a manžel se tam měl tak trošičku ulejvat. Ve velku jsme se potkali a pak si ke mně teda přisedl ještě v restauraci. No a pak jsme se vlastně rozhodli, že vlastně ten soubor už teda byl založený, že by mohl fungovat dál. No a ten název teda byl Muzika Freska. No vlastně nejdřív teda jsme jako pouze pracovně se teda jako setkávali a pak to teda přerostlo v něco většího už. A jim plesklenky, věk ručka, srdéčka, srdenko na dlaní, každému. V té době žili spoustou originálních pracovních i uměleckých aktivit a na rozšíření rodiny neměli čas ani pomyšlení. Já jsem byl v emigraci a z té jsem se vrátil po 10leté přestávce a v létě 1990 jsem byl prvním stálým zpravodajem Svobodné Evropy v Praze. Pan Petr Brod předtím pracoval v BBC jako zahraniční zpravodaj. Jeho mimořádné pracovní vypětí a nasazení mu neumožňovalo věnovat se svému soukromému životu. Až po návratu do Prahy, kdy mu už bylo 39 let, začal přemýšlet o rodinném zázemí. V létě 1990 jsem šel na židovskou obec. Tam u vedlejšího stolu seděla dívka, která mě zaujala, a s ní seděla jedna stará kamarádka a představila mi tedy Leu jako svoji kamarádku, taky lékařku a psychiatrini. No ale ona byla tak příjemná a milá a hezká, že jsem jí poprosil, aby se mnou šla na večeři, a tam to všechno začalo. My jsme oba dva už byli teda samozřejmě starší na začátky vztahu. Tam si říká, já jsem se zamilovala, no to bude hrozný. A kdyby mi někdo řekl, že nám to s Petrem vyjde, tak bych mu možná ani nevěřila v tu chvíli. Mám docela pocit, že se to povedlo. Poměrně brzo jsme došli k tomu, že bychom spolu asi chtěli žít a že zkusíme právě mít děti spolu. Tak, naše svatba se konala na jaře 1992, na Den učitelů, ano. Měli jsme štěstí s počasím. Svatební cesta měla dvě části, týden v Benátkách a několik dní v Berlíně. A pak jsem říkala, já musím aspoň na den jít ven. A šli jsme na výlet po značce do svatého Jana pod Skalou. Petr mě mile překvapil, že teda se mnou šel. Jinak svoji dovolenou rád tráví po knihovnách, městských výstavách a jiných takových pro mě nepředstavitelných prostředích. Zítra letím Praha Benátky, Benátky Praha, pak ještě Praha Kolín a ráno se vracíme z Kolína do Prahy. Pak mám 2 dny volna, tak někam půjdeme, jak budu mít to volno, jo?
Paní Radce se díky časově náročnému povolání letušky a častému pobytu na zahraničních cestách dlouho nedařilo potkat toho pravého. Její vrstevnice vodili své děti do školy, ona byla stále svobodná. Kamarádka, taky letuška, říkala, že má jednoho kamaráda, který je už 5 let rozvedený a že je to hodný kluk a že nás seznámí. Já jsem si jenom zapomněl tašku, jak se, jo, a mažu zase. Tak jo, děkuju a mějte se hezky, naschranou, naschle. Tak jenom, že nezávazně půjdeme na oběd a teď o nic nejde a tak, tak já jsem říkala teda dobře. No a opravdu teda padli jsme si do oka, jiskra přeskočila a manžel hned jako pak druhý den mě zase pozval na večeři a pak už jsme se viděli asi 5krát. A pak říkal, a co bych ti dal k Vánocům, že nějaký dárek. A já bych chtěla prstínek a říkám, no tak dobře, no. A co kdybychom si koupili snubní prstínky a říkám, no tak dobře, tak je koupíme jednou, se vemem třeba. A manžel říká, a co kdybychom se vzali hned, no k zavolal nás Braslav a tam měli volný termín a tak nás tam oddali. Bylo nám obou 35 a chtěli jsme miminko. Já byla ochotná přerušit svoji kariéru zde a jít se mnou zpátky do Mnichova. A tedy jsem byla poprvé v jiném stavu, zcela spontánně, normálně, jenomže o to miminko jsme přišli. A to se stalo 3 měsíce poté, co jsem byla v Německu. A já jsem tam v tu chvíli měla depresi větší než barák, protože já se neadaptuju zas tak strašně rychle. Zachránila mě tchyně, která byla moc prýmá. S tchyní jsme si strašně rozuměli a já už zase brečím, protože teda bohužel nás příliš brzo opustila. No a když Petr viděl, že jsem taková skleslá, tak na jaře dalšího roku mě vyslal právě se svýma kamarádama ze Svobodní Evropy do Brazílie. Od té doby jsme pokoušeli znova to miminko a to teda se nedařilo, nedařilo, nedařilo. Druhá moje velká cesta byla do Nepálu. Ty Nepálky jsou nádherný ženský. A já jsem, myslím, fyzicky trošku podobný typ, ale mám těch pár kilo navíc. A Nepálci jako muži vůbec nejsou vlezlí nebo něco, ale já jsem zažila, že jsem se jim prostě strašně líbila a bylo to na nich vidět. Tohle, že jsem tam byla za tu královnu, doufám, že to taky k tomu přispělo, že potom najednou ta Zuzka mohla mi do toho břicha skočit, no. Těch prvních, já nevím, 4-5 let po svatbě jsme zatím o dětech nepřemýšleli, protože jsme byli hrozně nadšený, že vlastně máme ten soubor, děláme muziku. Jsme se snažili o děcko, 15 let vlastně. 15 let snad ne. No tak jsme spolu 20 let, že jo, tak... No tak... Tak si to tak, vem. Takže jsme se nesnažili, že jo, ty první pět let jsme se nesnažili, nechávali jsme to tak jako volný průběh. Pak už jsme se snažili teda, no a pak jsem běhala po těch doktorech asi 8 let, no, než se to povedlo. Babičky ze začátku mysleli, že fakt jako nechcem děti, že vlastně i jako tchyně teda tlačila s prnutím teda na to, aby jako fakt jsme se rozvedli, že říkala, že prostě když nejsou děti, takže to jako nemá smysl, že to manželství, jak teda manžel musím, že se za mě postavil, že prostě chce být se mnou a že se jako rozvádět nebude. No a dokonce i naši mysleli, že kvůli muzice, že snad nechceme děti, tak jako si bavili, že budou hlídat, že pomůžou, ale prostě probohat už ty děti a říkám, teď běháme po doktorech, prostě děláme, co můžeme. Dlouholeté snažení paní Květy nakonec dopadlo úspěšně, ale vyžádalo si svou daň. No, zvládám to hodně těžko, teda musím říct, protože já jsem vlastně, jsou to teda děti ze zkumavky, takzvaně, jak se říká, takže jako prodělala jsem asi 7 let fakt jako hormonální léčby, to mě úplně teda jako zničilo zdraví. Jako jsem byla bez hlasu a jako psychicky úplně teda jako na dně. Ale pak, když se narodili děti, tak to byla taková radost, že vlastně člověk by do toho šel znova. Já nevím. Nemám stejný názor, já si bych do toho nešel už znova. No počkej, ty bys je nechtěl. Jako jo, to jo, ale... Jako, jo, už jsou tady prostě. Absolvovat tohle to strašný, jako hlavně tady, když byli malí. Hele, Davide, Terko, jde to kusíka, jo? Budeme 55 za chvíli. No a tak jako, tělo se někdy říká o to, aby už měl klid a odpočinek, ale zase, když ty děti jsou třeba 2 dny pryč, se mi neskutečně stýská.
Vdávala jsem se poměrně na 80 a 90 let a poměrně později v 31 letech. Protože jsem měla spoustu koníčků, zájmů, takže jsem to pořád odsouvala. Paní Šárka, úřednice státní správy, je velmi vitální a aktivní žena. Právě pro spoustu svých zájmů se rozhodla pro manželství později. V té době ještě netušila, že se o mnoho let později stane rekordmankou mezi českými rodičkami. V 30 letech jsem čekala miminko. Narodila se nám Alenka. Krásné bezproblémové dítě. Manželství bylo krásné, ale po svatbě manžel tehdy odjel mimo Československo. No a nasledovala jsem manžela s 8měsíční holčičkou do Kábulu. Chtěla se mít rodina pohromadě, takže mi to nepřipadalo nějak zvláštní. Z plánovaných 4 let jsme s dcerou tehdy 8měsíční byli v Kábulu jenom asi půl roku necelých. Nakonec naše manželství skončilo a vlastně jsem dceru vychovávala sama. Měla jsem pocit, že to zvládnu, protože jsem sama vyrůstala bez tatínka. Byla velice šikovná, bezproblémová, dobře se učila, měla zájem o všechno. Když měla necelých 15 let, tak jsme se rozhodli, že zkusíme, aby pokračovala ve studiu v Praze. Dcera udělala zkoušky na jedno jazykové gymnázium. Byli jsme v Ostravě poslední prázdniny a stěhovali jsme se na poslední chvíli do Prahy, ale bohužel osud rozhodl jinak a dcera den po příjezdu do Prahy tragicky zahynula. No, takže najednou se vám změní celý svět a nevíte, co dál. U mě byla situace o to horší, že jsem vlastně byla sama. Navíc nemám sourozence, mám jenom maminku. Takže a navíc mě bylo 46 let, takže člověk neví opravdu, co udělat. Může se nic horšího stát, než že se něco stane dětem. Počkej, to je s tím pádem tohle? Já nevím. No, ten kuň prostě ten den prostě neměl chuť jezdit moc, tak se prostě rozhodl, že se zbaví jezdce. To bylo jako naprosto cílený teda od toho koně. Koně jsem stuhnul, ale tak jak nás to dobře dopadlo. To byl takový okamžik, že to se nedá, to jako přibourat se, je to prostě jenom desetina vteřiny. No tak to je přilba, kterou měl Trka na hlavě, když teda přišel ten hrozný pád. Trce se naštěstí vůbec nic nestalo, když teda byla den v nemocnici na pozorování. Mě fakt jako obdivu, že našla odvahu a hned druhý den se hrnula, že jde zase jezdit. Tady je knížka, kterou jsem kdysi koupila. Komu? Alence. Že? Na Vánoce 95. Tak Alenka měla 8 let. A kde máme teďka Alenku, děti? V nebíčku. V nebíčku je Alenka, že? A proto ji vždycky zapálíme. Co ji zapálíme vždycky, Honzičku? Svíčičku. 3 měsíce po odchodu Alenky jsem byla u jedné paní, která dlouho pracovala s kyvadlem, dívala se na mě, dívala se na kyvadlo a říkala, že prostě mi nemůže nic jiného říct, než to, že tam vidí dvojčata. A to mě docela překvapilo. A nějak jsem se k tomu tak silně upla, že od toho okamžiku jsem si řekla, že udělám maximum pro to, abych se k tomu vlastnímu dítěti nějakým způsobem dostala. Paní Radce bylo 35 a byla šťastně vdaná. Po 2 měsících snažení se to podařilo, jsem byla těhotná. Ovšem, když jsem šla na kontrolu k panu doktorovi, tak mi řekl, že je to mimoděložní těhotenství. Vzali mi jeden vejcovod jako při té příležitosti, takže tím už zase vznikla poloviční šance na otěhotnění další. Jo. Další těhotenství se podařilo za rok. Ovšem ve 3. měsíci, když jsem šla na kontrolu, tak mi řekli, že srdíčko přestalo být a že teda je vlastně konec. Takže se podařilo 3. těhotenství, bylo mi 39.
Opět mi pan doktor potvrdil, že jsem těhotná. Ovšem bohužel opět ve třetím měsíci, když jsem šla na kontrolu, tak srdíčko přestalo být. To jsem chodila tady panu primáři Klánovi, tak ten říkal, že už není na co čekat, ale že mi napíše doporučení, že jo, do centra asistované reprodukce. Absolvovala jsem 4 pokusy. Jo. Pan doktor říkal, že bohužel ten věk už je vysoký a že třeba ta kapacita těch vajíček se už vyčerpala. Bylo mi 40 a řekl, že vlastně jediná možnost, jak mít dítě, je to koupit si vajíčko od jiné dárkyně. Jo. Chtěli jsme s manželem za každou cenu, tak jsme s tímto souhlasili, že si to vajíčko koupíme. Jo. Čím se teda ta psychika tak hlavně uvolnila, že jsem si říkala, jo, určitě to takhle dopadne, že jo, a bude to, prostě se to podaří takhle, když ne jinak, no. No a v únoru jsem zjistila, že jsem těhotná. Všecko proběhlo úplně přirozeně a že jsem otěhotněla spontánně. Zázraky se dějí, no. Chlapi to berou asi jinak, než ta žena, která potom dítěti až tak touží. Jednak měl ty 2 kluky z prvního manželství, takže děti celku měl a říkal tak jako, že jo, když to dítě mít nebudeme, tak teď jo, budeme cestovat, budeme si užívat života a že prostě jako nestojí ten život jenom teda na tom mít dítě. Když člověk má tu gestózu, tak se mu stáhnou cévy, které jdou i k té děloze a to dítě je málo vyživovaný, má málo kyslíku, málo roste a je stresovaný. Zdravotní komplikace způsobila, že se Zuzanka narodila o 2,5 měsíce předčasně a musela ještě chvíli počkat v inkubátoru. Tatínek ji viděl jako první a naštěstí teda mu přišla strašně krásná, tak to mě hrozně povzbudilo. No a já jsem potom pořád hučela, ať mě za ní odvezou, pač potom císaři jsem teda nemohla chodit. Takže já jsem ji viděla ještě vlastně relativně dobrou, ale pak se to začalo rapidně zhoršovat a ona dostala sepsi, otravu krve. No a pak nastalo teda asi 10 dní, kdy to bylo strašný. Krstože mu pomlouvají milenku, s prsou vydral se mu mocný hřeb. My jsme se snažili jí teda taky udělat takový emocionální prostředí tím, že jsme na ní hodně mluvili, že jsme jí zpívali, že dokonce na noc nás nechali ty lékaři natočit kazety, které potom přehrávali tak, aby neměla nikdy pocit, že je sama. A golem smutně na palanděž seděl, chvilku plakal, chvilku dopis psal. Že Zuzka přežila, to jsme strašně šťastní. No. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den, děti. Ahoj, Martinko. Ahoj. A kde je Honzíček? Ahoj, dětičky. Ahoj, co jste mi to nakreslili, ukáž. Takového medvídka. A ukáž, Martinko. Taky takového krásného. Umělé oplodnění se dělá ženám do 48 let, takže já jsem to stihla ještě měsíc před tím vypršením této nejdůležitější podmínky. Jsou pracoviště, která jsou trošičku liberálnější a netrvají na manželském vztahu. To je tvoje rybička? Všichni mi fandili, všichni ti, kteří věděli, k čemu se chystám. Dávali mi naději, když asi si mysleli, že to nepůjde. Ale o to větší bylo překvapení a takový šok pro okolí i pro mě. Když jsem zjistila měsíc před svými 49. narozeninami, že jsem těhotná. Ale od prvního okamžiku jsem byla přesvědčená, že všechno proběhne v pořádku. Moje radost byla ještě o to větší, že mám holčičku a chlapečka, kteří se narodili ve 39. týdnu. Protože Honzíček hezky spapal polívečku. A tak se statečná paní Šárka ve svých 49 stala jednou z nejstarších svobodných maminek a rodiček u nás. Vážili skoro každý 2,90 kg a po 4 dnech po císaři s epidurálem jsem šla domů. S
furt jsem nemohla odrodit, vlastně opravdu to bylo šílený, jako hlavička trkvisky vylezla ven a dál to nešlo. Taky pan doktor několikrát prostě zatlačoval zpátky, tak pana doktora napadlo teda udělat nasále ultrazvuk a zjistit, že jsou děti v sobě zakleslí. Takže pak nakonec to šlo přece jenom teda na ten císařský řez. No a říkala mě sestřička, že jsem měla obrovský štěstí, že tam byl nejlepší porodník, že to jako fakt mohlo padnout špatně. Každým novopečeným rodičům i těm starším dovede až jejich osobní zkušenost ukázat, co všechno se v jejich životě mění, co získávají i ztrácejí. Spíš jsem si myslela, že to bude namahavý, takový burlaci na volze, smutek a takhle. Potom mě hrozně mile překvapilo, jak je to s tím dětskem krásně. Strašně nám pomohla ta Petrova maminka, která, ne že by, já nevím, jsme měli někoho, kdo třeba uklidil nebo tak, ale jenom tím, že tam byla, nebo že s ní byla chvíli na procházce. Váže, ty chceš to rozpustný nebo Turka? Rozpustný. Je fakt, že my už jsme starší, takže babičky tím pádem jsou taky starší, ale jako ono je to i, bych řekla, možná trochu o dobrý vůli, protože babičky nám to, mám pocit, dali trošku sežrat, jak se říká, jo? Že vlastně, když se děti narodili, tak tchyně dala vlastně najevo, že teda hlídat nebude a řekla, že ona se od dětí 15 let nehla, tak proč já bych to měla mít jiný, přesto jako si blbnout, že bych konečně mohla teda začít dělat něco pořádně, že mám dvě děti, tak jako děti a domácnost, že teda by měla být jako moje životní náplň. Když teda mě pustili z porodnice, tak jsem byla v podstatě úplně bez hlasu. Za nic to nestalo, to moje zpívání, tak jsem volala svojí profesorce zpěvu. Paní profesorka mě úplně odzbrojila, protože mě řekla teda větu, na kterou fakt se nedá zapomenout. Říkala, no a prosím tě, co si myslíš, ty přemýšlíš o nějakém zpěvu? Máš dvě děti, tak pro tebe skončil život. Takhle už jim skoro čtvrtý rok. Martinko, Honzíčku. Hodně by pomohla maminka, která seč věkem by už mohla mít právo na to, aby se kolem ní skákalo, tak ona skákala kolem nás. Hodně držela noční služby a mohla jsem si aspoň zajít se projít bez dětí a velice jí děkuju. No a taky bych si přála tak to, co ona, aby se ještě dočkala, až děti půjdou do školy. Co bude možná za dva, nebo nejpozději za tři roky. Babiček. Tady babička. Tady babáček. Když vás zasypávají otázkami, nebo když chtějí oba dva hovořit, že oba dva chtějí hned něco a pořád chtějí, tak je to hodně náročné. Takže pro mě potom je nejšťastnější okamžik, kdy děti v 10 hodin usnou a já mám konečně chviličku i pro sebe, ale stojí to za to. Paní Květa se nevzdala a stále se s Tomášem věnují hudbě. Vydávají knížky o technice zpěvu a s jejich souborem připravují veřejná vystoupení. Jsme si chodili do divadla, do kina, vstávali jsme si celkem, když jsme potřebovali, protože jsme měli jako svobodné zaměstnání a pak přišly ty dvojčata, že jo, najednou. A jako opravdu jsme nečekali, že to bude tak náročné. Já jsem to čekal. Já teda ne, se přiznám. I tím, že bouchly babičky obě, že nás fakt jako v tom nechali vykoupat. Já jsem taky čekal. No, ale tak jako zvládli jsme to naštěstí. Manžel říkám, oni snad ani týden u nás jako nemůžou přežít. Děček byl fakt takový opravdu bezraný a no jako přežili dobře teda. Život ale letí dál, sil ubývá a nikdo neví, co mu osud přichystá. Nepřipouštím si to vůbec, ani se tím nezatěžuju. A věřím opravdu ten osud, že co je, tak stejně člověk neovlivní. Zbytečně se snažím neriskovat, chodím na různé preventivní prohlídky, abych aspoň měla jistotu, že jsem udělala maximum pro to, abych prostě nějak byla v pořádku, ale nepřipouštím si nic a spíš si říkám, že už je to super. Za 11 let děti budou mít občanku. Za chvilku budu mít 18. Nepočítám, kolik budu mít já. Zuzka je otevřený človíček, od malička byla, takže její častý bylo, maminko, musíme být všichni nesmrtelní, vy mi nikdy neumřete, máte zákaz a hotovo. Nesmím si dovolit, nemůžu si dovolit, jak si odejít, to by bylo nefér. Ne, teď musíš jedna, dvě, a teď já hraju, ano?
Odmala Martinku a Honzíčka vede maminka k samostatnosti. Ve svých 4 letech už zvládají abecedu a také pomáhají se vším v domácnosti. Věřím i takovému osudu, kdy mi zase jedna paní kartářka ještě předpověděla i nějaký partnerský vztah. A ty nemůžeš jasat, když ti to Honzík vezme, víš to? Takže věřím, že děti ještě udělají radost i někomu jinému a sami poznají, co to je třeba jet do myčky autem. Nebo jak se pozná Honzík, jak se šroubuje žárovka, že? A Martinka si zatančí ještě třeba, že jo? Takže teďka to bereme jako takový období prostě, kdy teda fakt se věnujeme hodně dětem, ale pak až vyletějí z hnízda, tak myslím, že ještě stačíme objet pár zemí. No a jak to říct, no prostě teďka holce se musíme starat, no a jednou řeknu, hele mami, my s vám už na dovolenou nechcem, my chceme být sami, tak já jim řeknu, tak si jeďte udělat mejdan s kamarádama do Drahenic a my pojedeme třeba do Paříže. Já myslím, že řeknu i horší věci teda. To si myslím, že tak uvidíme, no. Je to tak, láska je jedinečná v tom, že roste s překážkami, které zdolá.